sranda na kundu mýma kýle. Páč mě sere, vole. Ženě nechce půjčovat na pivo, prý abych nechala stál, vole. Čo, segra, co tady děláte? Kamile, kde seš? Já se ti vůbec nemůžu dovolat. Máma je v nemocnici. Cože? Padá to na rakovinu konečníku. Došlo u nich pravém slova smyslu k řitní erupci. No a jak k tomu vlastně došlo, to je příšerný? Vaše maminka je čipera, podívejte se na to. Bávám se, že pravou příčinou bylo toto. Potřeboval bych kurva sehnat 360 tisíc, nemáme cigáru na tu operaci. Hele, třikrát za rok se koná za městem turnej, vole, v tajných bitkách. Vstupný je 3 litry a můžeš vyhrát až půl míče. A jak jsem na tebe dneska koukal, tak ty na to máš, vole. Takže ty chceš, abych tě, vole, trénoval? Nikdo se mi nehne, kurva! Já mám prašet, ty zmrde! Ok, hlavně klid, kámo. Dělej, kurva! Co tu víš za pičo? Ty jsi takový urostlej. Neděláš někde na pile? Jdeš s náma na tah? Budem šípat perník čurákama. Bolavej kotník, tak to je výhra. Ty vole, tak ty se těš, malíku, vole, jdu si pro tebe, ty píčo. Hej, Tomáši, neznáš bolest!